Ahoj, často mi píšete, že nevíte, jak se instalují modifikace do Starfieldu. No takže přesně to si dneska ukážeme. Zároveň si taky ukážeme, jak se dají nainstalovat všechny tři češtiny, o kterých vím, do Starfieldu, takže od pařánského ráje, od překladu her i od Squee. Takže všechno tohle si dneska ukážeme, pojďme bez dalšího kecání rovnou na věc. 99% všech modů na Starfield, ale i na jiný hry je na stránce nexusmods.com. Konkrétně pro Starfield musíte ještě zadat za tu adresu lomeno Starfield a dostanete se tady na tuhle tu stránku. Zde si musíte udělat účet, je to velice jednoduchý, nebudu vás s tím provázet, jednoduše se zaregistrujete. Můžete si koupit prémium, se kterým potom nemáte omezený stahování, anebo používat úplně v obyčejný vlastně účet, jako mám třeba já. A dále si tady musíte stáhnout zadarmo tuhle tu aplikaci Vortex, kterou budeme používat právě pro to modování. Tahle ta aplikace je naprosto zdarma, vůbec vás nic nestojí. Přihlásíte se do ní tím svým stejným účtem, nainstalujte si ji kamkoliv v počítači, je to úplně jedno ale ukážeme si potom, jak si nastavit cesty v té aplikace pro ukládání módů a pro ukládání downloadů, aby vám to nepřetěžovalo třeba váš hlavní disk. Hry od Bethesdy měly vždycky svůj editační nástroj, kde jste si mohli vlastně tu hru modifikovat a tak dále, přesto se ty modifikace vytvářely. V současné chvíli tenhle ten editační nástroj ještě pro Starfield není hotový, není vydaný prostě pro public a tak podobně, takže ty mody, které jsou na stránce a že jich je tam hodně, myslím, že už nějak 800 nebo kolik, když to natáčím, Uh, tak zatím nejsou jakoby pravý módy. Většinou jsou to zatím jenom nějaký replacery, který třeba nahrazují nějaký hodnoty v nějakých konfizích, nebo třeba přidávají nějaký textury, ale většinou jsou to jenom textury, které nahrazují textury, které už ve hře skutečně jsou. Tudíž nejedná se ve většině případů o nějaký drastický změny, ale dají se tady najít pěkný kousky, třeba se můžete podívat na moje video, který jsem natáčel, kde jsem vybral ze spoustu módů uh, nějaký zajímavosti a budu točit každý týden takovýhle video. A co jsem ale chtěl tímhle s tím říct je to, že modifikace se teda neinstalují zatím stejně jako třeba ve Skyrimu, ale instalují se buď to do dokumentů ve vašem počítači, nebo se instalují přímo do té složky s tou hrou, a nebo můžete použít tu aplikaci Vortex a to si teďka pojďme ukázat. Ne všechny body, jak jsem říkal, se instalují přes Vortex, ale my si to ukážeme, abyste uměli s tou apkou pracovat velice rychle. Už na to máme stejně video na kanálu. Takže tady vpravo se musíte přihlásit, abyste byli přihlášený. Potom si tady v Games vyberete ve svém počítači hry, který prakticky chcete zprávovat tím programem. Ve vašem případě to bude Starfield. V tu chvíli se vám vytvoří tady v profilech vlastně profil pro ten Starfield, který si tady potom u sebe má takovou fajku enable, což znamená aktivovat, a to si aktivujete kliknutím na tenhle. Enable a on se vám přesune do aktivního profilu. V tuhle chvíli máte připravenou aplikaci pro to, abyste mohli modovat úplně co chcete, ale já bych vám doporučil ještě jít tady vlevo do Settings a tady v Settings je několik zajímavých věcí, které chcete nastavit. Za prvý si nastavíte tady v módech cestu, kam chcete, aby se vám ty modifikace stahovaly, teda ukládaly, sorry, tady se ukládají, tady odsud se budou spouštět a potom download a tady si nastavíte cestu, kam chcete, aby se vám ty modifikace stahovaly. Můžete si tady i třeba limitovat, jak vám to jakoby stahuje rychle ty modifikace, jestli vám to prostě automaticky stahuje updaty a tak podobně a tak podobně. Pokud chcete třeba ty pluginy potom vidět, který máte aktivní, většinou se stačí podívat tady do záložky MODS a tady máte všechny ty mody. Ty, které se vám nelíbí, si můžete jakoby odinstalovat pomocí Uninstall, anebo si je tady přímo removnout z počítače, abyste je tam vůbec neměli. A tady, jak se vlastně instalují ty mody, tak je taky docela důležité vlastně ty mody vždycky deploynout, aby se vám jakoby přesunuli do toho aktivního seznamu, která ta hra bude vlastně brát při tom spouštění. V některých případech třeba u Skyrimu a ufalo tu, jsou k tomu přiřazený. Ještě vlastně jako by tady záložka plugins, kde se dají ty mody i jakoby sortovat, takzvaně seřazovat. Protože u těch právě modů, který přidávají potom nějaký obsah, záleží, který mod se načte dřív. Protože některé mody se třeba různě přepisují, mění třeba stejné soubory, takže záleží, který se načte první, který se načte potom a tak podobně. V současné chvíli pro Starfield nic takového není. Neexistuje proto žádný sortovací nástroj, který by tu preferenci těch modů nějakým způsobem řešil. Takže pokud vás hra vyzve, že máte třeba něco spustit dřív nebo později, většinou se vám to objeví tady v tomhle zvonečku nahoře vpravo, kde budete mít upozornění, kde vás to přímo navede, co máte dělat. Normálně vám to řekne třeba, jaký mod máte spustit před, před kterým, ale normálně dáte jenom jakoby OK a jdete dál. Takže teďka musíme jít na tu naši stránku, budeme se vybrat nějaký mody, který nás zajímají, a půjdeme se podívat, který ty mody nebo jak se vlastně instalují. 99% všech módů bude mít u sebe možnost to nainstalovat přes ten Vortex, nicméně v tuhle chvíli to ještě nejde úplně u všech, takže tady je potřeba vždycky vybrat si mód, pokud jste začátečník, který tu možnost má. A jak jsem říkal, my si ukážeme všechny způsoby, takže pokud budete pozorný, tak budete schopni si na konci tohoto tutoriálu nainstalovat prakticky cokoliv, co by se vám líbilo. Já jsem tady našel třeba mod More Ownable Ships, tenhle ten mod, vidíte, že má nějakou descriptions, a potom tady má nějaký soubory, který si můžete stáhnout, obrázky toho, jak vypadá a nějaký posty třeba, kde píšou lidi, jestli to funguje nebo nefunguje. A co je důležité, jak poznáte, že ten mod jde nainstalovat přes tvortek aplikaci, že tady v těch files bude mít tuhle tu záložku s, s logem, to je aplikace, Mode Manager Download. Když na tohle kliknete, tak se vám automaticky ta aplikace otevře tady do Download, stáhne se vám vlastně to More Ownable Ships a automaticky se vám to vlastně tady zaktivuje v této záložce mods. Takže máte vyřešeno, máte nainstalováno. Takhle by to fungovalo v perfektním světě, ale bohužel, jak jsem říkal, zatím jsou ty modifikace docela klanky. Takže ještě ne všechno umějí nainstalovat sami, respektive musíte si je sami nastavit, protože ještě neexistuje žádný mode manager přímo ve hře, kde by ty aplikace nebo ty modifikace šly nastavovat. Proto je potřeba třeba si vždycky u každého módu podívat, jestli v té installation nejsou nějaké další instrukce a zrovna tady v tom módu vidíte, že nějaké další instrukce jsou, že nestačí to jenom rozbalit do té složky s tím Starfield Exe, což za nás udělala ta aplikace, ale my tady musíme jít do složky Documents, My Games Starfield, ve který musíme mít soubor Starfield Custom Iny. Tohle to vám ukazuju proto, není to jenom u tohoto módu, ale opět, zatím ty módy fungují tak, že se loadují přes takzvaný loose files, přes takový jakoby volný soubory, který ta hra musí načíst a nahradit s něma ty soubory, které mají stejný jméno u sebe. Takže my potřebujeme tenhle ten soubor Starfield Custom Iny, potřebujeme ho v této složce, tento počítač dokumenty MyGames a Starfield a tady ho pravděpodobně nebudete mít. Takže ho musíte vytvořit. Vytvoříte ho jednoduše pravým tlačítkem, vytvoříte texták, přejmenujete ho, uložíte ho jako jiný soubor, nebo skopírujete ten Starfield pre vstečka který už tady je, co tady co, co tady byl, přejmenujete ho na Starfield Custom, otevřete ho v textáku a jednoduše tam napíšete, co je potřeba. A my si to ukážeme, já tady ten soubor mám otevřený, takže bacha, teďka vám to vypálí oči, musím vám to ukázat, takže boom, ukážeme si soubor. Vidíte, že tady ten texták je docela hezky strukturovaný. Je to v obyčejný konflikt, není to žádný programování, jo? takže jsou tady jakoby kapitoly. Ty kapitoly určují, co o vlastně tady tyhle ty nastavení toho iny souboru ovládají. A uh, konkrétně ten náš týpek nám říkal: Hele, do kategorie general, pokud ji tam nemáte, tak ji tam takhle vytvoříte, nebo ji tam prostě skopírujete. Uh, vložíme uh, soubor, který se bude jmenovat starting console command, rovná se bat, a ten nám tady nám to nesedí, protože já tam mám už jiný mod, který tam píše podobný komand, takže on nám tady píše S starting console command rovná se bat mos a za to tady vložíme náš uh, kýženej kýžený vlastně multiplikátor, uh, kolik vlastně chceme těch lodí mít povolených ve hře, jakoby násobič. Takže my bychom to mohli udělat takhle a mohli bychom tady v tuhle tu chvíli dát třeba dvě a tím bychom měli jakoby zdvojnásobený počet těch lodí, který jakoby můžeme vlastnit v té hře. Ale vzhledem k tomu, že já už tady mám příkaz a starting console command bat, protože používám a, modifikaci intense field, která ovlivňuje vlastně obtížnost hry, tak já musím udělat to, že vezmu tohle, Batmos, celý to takhle smažu, tady za tohle dám středník, napíšu tady Batmos a dám se tady los a v tuhle chvíli se mi načtou oba dva ty příkazy pro, pro tuhle tu kategorii i ten Intense Field, i ten Batmos, protože jsem to oddělil tím středníkem, což je něco jako oddělovač pro nahrávání nějakých dalších vlastně jakoby věcí, které v té hře potřebujete. Já vám samozřejmě poskytnu obsah toho svého vlastně prev z toho, toho iny souboru, tak jak ho mám nastavené já, ale to vám nebude fungovat pro všechny mody, protože každý ten mod může mít trošičku jiný podmínky toho loadování. Co je ale důležitý, tak tady zrovna u tohohle toho modu píše člověk, co tam máte vlastně doplnit, aby vám fungovalo fakt jako většina těch modů na té stránce. Nejdůležitější je přesně tohle, aby to vlastně dokázalo nahrávat ty data soubory, takže tady tahle část vám vystačí na 90% modů, který se takhle instaluje. My když si Zase ten Starfield Custom Iny, já vám ho zase ukážu tak se můžete podívat, že skutečně tady mám na začátku hnedka archive be invalidated older files rovná se 1 a s resource data dirst final rovná se nic. A takhle to vlastně uložíte, tady tyhle ty dva řádky nebo tři jsou vlastně nejdůležitější ty v tom konfigu, který tam musíte mít. Ten zbytek, co tady mám já, jsou různý vlastně náhražky nějakých jiných souborů, protože si s tím hrajou víc dohloubky, jsou tady nějaký úpravy kamery kvůli vlastně FOV, protože chci, aby bylo vidět víc jakoby věcí kolem mě a nějaký další věci, které vám poskytnu až tady na tohle sto. můžete si to skopírovat do toho souboru a vložit si to tam, ale jak říkám, nemusí vám to stačit úplně na všechny módy, jenom třeba na 90%. A nicméně, spousta z těch módů v momentě, kdy uděláte tohle, tak vám potom pojede velice jednoduše, jak tam budete mít tenhle ten jiný soubor a bude vám fungovat tak, že vlastně půjdete do těch files u toho módu, který si vyberete a tady si úplně jednoduše prostě kliknete na mod manager download a stáhne se vám, to máte nainstalováno, funguje všechno. Jo, v momentě, kdy tam fakt vytvoříte ten custom iny soubor tady v této uh, složce, Starfield custom iny, a vložíte do něj ty archivy, jak jsme si teďka ukázali, tak pak už budete mít vystáhnu, jak říkám, na 90% případů. Dáte mod manager download, stáhlo se vám to, funguje to. Já třeba používám tenhle ten mod icon sorting text, protože on přidává vlastně takhle do inventáře ikonky, Což je jako za mě skvělý, protože kolikrát přijdu třeba do nějaký bedny, vůbec nevím, co ty věci jsou, protože ještě nemám jakoby v uložený v hlavě, nevím, jestli to je prostě medicament, zbraň nebo prostě nějaký materiál. Takže tenhle ten týpek tady udělal ikonky, který já třeba používám. A chci vás jenom upozornit, že zrovna tyhle ty nefungují s českou lokalizací, protože nikdo z těch českých týmů neudělal podporu pro tenhle ten mod, takže jenom takový jako upozornění, že pokud chcete mít češtinu a zároveň tohle, tak vám to nebude fungovat. Existují teda ještě jiné módy s jiným přístupem k té instalaci, což jsem vám chtěl taky ukázat, abyste věděli. A to jsou hlavně ty módy, které přidávají nějaké textury. Konkrétně tady třeba máme texturu krve, která se mně líbila, tak jsem si ji stáhnul, nebo třeba textury očí, aby to nevypadalo tak blbě, jak to teďka ve hře vypadá defaultně. A tyhle ty módy, které vyžadují vlastně nahrazení nějakých textur nebo zvuků v některých případech, tak ty se instalují jinak. Když se podíváte tady do Files, tak vidíte, že tady nemají to tlačítko Install with mod Manager. Mají tady prostě jenom Manual Download, takže si to stáhnete manuálně, což vám stáhne vlastně zipácký normálně soubor, který budeme potřebovat už nakopírovat na ty správné místa. No a kam je budeme muset nakopírovat? Zase je to velice jednoduše. Pojďme se podívat tady na to, co nám tady píše ten autor. Vidíte, že instalace, zapněte si načítání loose fileu, jak jsem vám popisoval. Zase vidíte v tom Documents My Starfield v tom souboru Starfield starfieldcastom.ini, tam si vložíte tady to archive a dáte si tady tyhle věci. Můžete si tam doplnit i nějaký dodateční detaily, co tady týpek píše, abyste třeba viděli dál do dálky tu krev a tak podobně, to já jsem nedělal, nechtěl jsem si zbytečně jakoby přetěžovat počítač. Nicméně, potom tady máte tu důležitou informaci, extrahujte ten zipák, v tom bude složka data a tu data folder přesuňte do Documents My Games Starfield. Takže vidíte, že v tomhle tom případě to ten Mode Manager nemůže nainstalovat, protože ten umí extrahovat tyhle ty soubory do té složky se hrou, kterou máte třeba úplně na jiném disku, úplně na jiném místě a tady v těch dokumentech máte právě jenom save soubory a právě ty naše jakoby custom prevskiny a tak podobně. A tady máme tu složku, máme ji tady přímo data, takže vidíte, že já jsem ten mod stáhl, byl to normálně zipák, já jsem si ho rozbalil a obsah toho modu jsem si přetáhl tady do této složky. Takže co to vlastně dělá, jak tohle to funguje? Dělá to v podstatě to, že ta hra si přečte na začátku v tomhle Starfield Custom Iny, hele, načti prostě tyhle ty soubory z data, složky, Ono je to načte, porovná to názvy a vezmete ty novější, které jsou v této složce místo z těch svých původních. Takže de facto je to prostě jakoby náhražka těch původních souborů, který jste už v té hře měli. Takhle jednoduše to funguje a to je vlastně ten druhý způsob, jak se ty modifikace dají instalovat. Třetí způsob, který jsem vám chtěl nějakým způsobem jenom říct, že existuje, je ten, že vy nemusíte používat vůbec tu mod manager aplikaci, že vy si každý ten mod můžete stáhnout manuálně a můžete si ho nainstalovat uh, vlastně velice jednoduše pomocí těch podmínek, co tady jako napsal ten autor, ale tohle to za vás vlastně vyřeší 90% problémů, proto to tam ty autoři mají, protože to mají nastavený, aby se vám to nainstalovalo správně. Pokud to z nějakého důvodu chcete nainstalovat manuálně, tak to funguje podobně, jako jsme si ukazovali teď ty textury, s tím rozdílem, že tady u těch modů, který podporujou ten mod manager download, to znamená, že se neinstalují do těch dokumentů, ale instalují se do toho, kde máte hru nainstalovanou, tam, kde máte Starfield Exe, v mém případě třeba disk E, Steam, Steam Apps, prostě a Starfield Exe nebo něco takového, tak tady do této složky si v podstatě můžete zase rozvalit tenhle ten typ souborů. Jo, úplně takhle jednoduše. Tady si prostě stáhnete zase zipák, ten zipák si rozbalíte tam, kde máte tu vlastní hru. Pokud vy nevíte, jak se vlastně k té složce dostat, tak je to jednoduchý, běžte na svůj Steam, kliknete si na Starfield, dáte si tady vlastně zpravovat, dáte procházet místní soubory a v tu chvíli se vám vlastně otevře složka. Ta složka bude vypadat následovně, máte vlastně otevřený Steam, Steam Apps Common Starfield a tady máte dole Starfield Exe. Takže v tomhle případě tady si můžete vlastně instalovat přímo do této složky buď to ty mody a nebo tady do složky data, ale většina těch modů je už zabalená tak, že přímo v tom zipáku mají složku data. Takže když to přetáhnete jenom tady prostě do této složky, tak ono to automaticky že jo, spojí s tou složkou data, kterou už tady máte. V případě, že se vás to zeptá, jestli chcete něco nahradit, tak ve většině případů ano, protože prostě Nahrazujete nějaký soubory původní ty hry za nějaký nový upravený. Ještě mě napadlo, že by vás mohlo zajímat, jak se vlastně instalují reshady, aby ta hra vlastně měla na sobě nějaký třeba filtr a vypadala líp. Ono to de facto není filtr, většinou jsou to jakoby kombinace různých přístupů, který třeba zdvíhají, jak ta hra má moc třeba tmavý, prostě ty černé barvy, nebo třeba, nebo to v některých případech ty filtry jako může přidávat, různý prostě hladiny světla, světelnosti a tak podobně. Je to velice customizovatelný, já to doporučuji, pak vám to třeba ukážu ve hře, až se Podíváme na konci videa. Aby vám fungovaly ty reshady, tak ve většině případů opět zase máte nějaký soubor. Ten soubor je většinou řada nějakých skriptů a tak podobně, nějaký nastavení, zase nějaký jiný soubory, který si stáhnete, tady si to stáhnete vždycky přes manual download, protože budete potřebovat uh, víceméně tu složku vidět, nevím, jestli to funguje i přes ten word manager, ale asi bych to úplně neriskoval, každopádně si stáhnete normálně zipák, a uh, úplně klasickým způsobem a tohle to je teda rar zrovna, ale to je úplně to stejný prostě archivní soubor, a v tom archivním souboru máte soubory, který si přesunete do té vaší instalační složky. Takže tam, kde máte vlastně ten Starfield exe, vidíte, že přetáhněte můj preset a reshade shader foldery do vašeho Starfield main folderu. Takže tam, kde máme Starfield. My se tam podíváme. Starfield máme tady, takže vidíte, že tady jsem si přitáhl tu reshade složku a přetáhl jsem si tam i Aha, tady nějaký ten Reshade Preset Iny, takže tímhle tím způsobem to tady máme všechno, co jsme potřebovali. A teďka budeme ale potřebovat speciální aplikaci, která se jmenuje Reshade a která nám vlastně umožní vůbec používat tuhle tu Reshade funkci v té hře, protože ono by to nefungovalo samo o sobě. Takže my půjdeme na tu stránku. Na té stránce už si automaticky stáhneme takhle tady dole tenhle ten download Reshade 9.2 with full add support. Upozorňuji vás, nestahujte to pokud, teda ne, nestahujte to, to je blbost, stáhnout si to můžete, ale upozorňuji vás, nepoužívejte to v multiplayer hrách, jo, protože to jde třeba aplikovat i na Call of Duty nebo třeba na Battleground, kde vám to jakoby přidá výhodu, protože vidíte třeba do dálky, máte tu hru třeba světlejší, ale jako ta aplikace sama o sobě nebude fungovat v těch hrách, to byste si museli přímo nainstalovat tu verzi pro kolovka nebo pro PUBG, ale v těchto těch hrách byste kvůli tomu mohli dostat ban. Nebojte se, teď, když se to tady společně stáhneme, tak vůbec jako by se nic nestane, to si fakt jako nainstalujeme pro Starfield, ale jen vás upozorňuji. Ono vám to tady i přímo říká, tohle ta verze je jako myšlená pro single player hry, nepoužívejte ji v multiplayer hrách. OK, takže my si ji takhle stáhneme, což nám klasicky a, stáhne tady exečko, který už je rovnou rozbalený, my se na něj poklikáme, řekne nám to, hele, nepoužívej to v multiplayer hrách, jasně, to už, to už, jsme slyšeli, tady se nám otevřou vlastně veškerý soubory, který máme v našem počítači, který podporují, dá se říct na ten reshade, nebo víceméně nějakou, kam bychom to mohli nainstalovat, my si tady dáme Starfield, vybereme si, že chceme nainstalovat Starfield, půjdeme dál, Tady si vybereme DirectX 12, Tady se nás to zeptá, hele, jakou vlastně chceš nainstalovat tu, tu svoji verzi. Vy tady budete mít pravděpodobně, že si to můžete přímo nainstalovat a budete tady mít, jakoby, jaký si můžete vybrat ty svoje moduly. Já tady dám Modify, což je alternativa k tomu, co vlastně budete mít vy. Vy tady to budete mít Install. No a v tuhle tu chvíli si tady musíte vybrat vlastně ten soubor, který jsme si ukazovali, že jsme si rozbalili do toho našeho starfield.exe. Takže já tady mám třeba ten Quantum Reshade 165.ini to je vlastně ta, to je ten iniciační soubor pro tyhle ty reshady. A potom tady nahoře máte ještě tu složku reshade shaders, takže takhle poznáte, že to má ten instalní správně. My tady teda vybereme ten jiný soubor, který chceme uh, používat, takže můžete jich tam mít i víc, já tady mám třeba uh, víc těch presetů, mám tady Quantum, mám tady Decent, tak já třeba používám ten Decent, takže v tuhle tu chvíli si ho vyberu takhle uh, a dám tady Next a vyberu si tady, co chci nainstalovat. Ve většině případů už se vám dopředu vyberou ty věci, které jsou správně, takže nemusíte se úplně tady moc ničím jakoby patlat, nemusíte si nic vybírat, prostě dáte next, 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 ono se to všechno nainstaluje a v tuhle tu chvíli máte nainstalovaný Reshade, což poznáte ve hře tak, že zmáčknete Home button, tlačítko Home nad, nad šipkama na klávesnici a otevře se vám vlastně nastavení toho Reshadu. Tak, konečně jsme se dostali k češtině. Čeština se měnitelo jednoduše, Toto je čeština OldSquid, což je streamerka na Twitchi a můžete jít na její stránku, kterou máte tady uvedenou a je to starfield.cz no a přímo tady si můžete stáhnout to, co potřebujete. A buď to kompletní češtinu nebo jenom nějakou bez GUI, což znamená bez nějakých popisků ve hře asi a tak podobně a nebo nějakou minimální, což jsou jenom titulky, jenom dialogy a tak dále, což pro mě třeba je tahle čeština docela výhodná kvůli tomu, že používám třeba nějaký ty aplikace, které přidávají třeba ty ikonky. Teoreticky s tím letím by to mohlo fungovat, akorát si nejsem jistý, že vám budou fungovat háčky a čárky, pokud chcete mít i češtinu, i ty ikonky, co jsme si ukazovali v tom módu předtím. Jednoduše ale stáhnete jakoukoliv češtinu od ní, tady na té stránce a to už vám ani nemusím ukazovat lidi, protože Squee má třeba v řešení úplně jednoduše, zmačknete si dvakrát na exečko, vyberete si, kde máte nainstalovaný Starfield a máte hotovo. Tam není vůbec co řešit, jednoduchá čeština, boom, prásk, hotovka. Jo, takže takhle jednoduše se to instalovat. Pokud si chcete nainstalovat češtinu třeba od pařánského ráje, je uh, mi úplně jednu, jakou z češtinu se instalujete, tohle je jenom návod lidí, takže mi nekamenujte do komentářů, že ukazuju, jak se nainstaluje v oboje dvoje ty možnosti, tak si tady můžete jít na jejich stránku, kterou máte taky v popisku videa a tady dole máte vlastně verze té češtiny, kterou si můžete stáhnout. Jsou tady všechny jejich hry, které přeložili, mají jich asi 25 nebo kolik nechci kecat a tady si můžete kliknout na tu verzi což vám vlastně stáhne ten jejich archiv. Tyhle ty češtiny se instalovou trošku jinak, ale pořád je to velice jednoduchý, můžete si vlastně vzít tyhle ty dvě složky Interface a Strings, dáte si CTRL C, půjdete do té složky, kde máte nainstalovaný Starfield a tady půjdete do složky Data. A ve složce data si dáte co V. To se vám tady překopíruje a budete to mít vlastně v pohodě. Když se vás to zeptá, jestli chcete nahradit ty soubory, tak ano, chcete je nahradit a tím se vám to vlastně nainstaluje. Takže Starfield, data a tady interface a strings. Máte tady přímo i napsaný postup ty instalace, takže je to velice jednoduchý a vidíte, že skutečně Steam Apps Common Starfields data. A co tady ještě důležitý, tak opět tady mají zase soubor custom.ini, Tenhle ten soubor víte, že jsme si vytvářeli sami. Ale pokud chcete, tak oni vám ho tady i poskytují, takže si ho můžete třeba případně i překopírovat od nich. A oni nám tady píšou, že do složky Starfield Custom Iny musíme vložit uh, vlastně nějaký soubor navíc, takže my se teda podíváme, nebo respektive ten soubor, podíváme se, co oni v něm mají napsanýho, Mají tady Starfield Custom Iny, mají tady, že archive be invalidate older files, takže my si můžeme vlastně skopírovat tuhle tu větičku, protože víme, že archive už jsme tam měli z toho našeho předchozího návodu. Uh, nebo si to případně můžete samozřejmě i dát všechno. Tady máme ten svůj Starfill Custom takže pokud už ho tam máme, tak si tady vlastně přidáme jenom tuhle tu část a v tu chvíli se nám ta čeština najde. Vidíte to? Be invalidate older files rovná se jedna. Takže v tuhle tu chvíli se nám načtou i ty uh, soubory strings a ty soubory interface z té jejich češtiny. Tak jo přátelé, nám se podařilo nainstalovat úplně všechno, to, že vám to jede, poznáte jednoduše a to tak, že to budete mít česky. Já to samozřejmě česky nemám, protože chci mít ty ikonky v tom svém inventáři, takže bohužel to mám jenom anglicky, ale nebojte, už to mám otestovaný, funguje to, pokud mi nevěříte, můžete se podívat ke mně na kanál, kde z toho mám streamy v češtině, a, takže tam se můžete mrknout. Nicméně, něco jsem vám chtěl ukázat, je třeba ten preset. Vidíte, že já, když si zmačknu home button na svý klávesnici, tak se mi odemknou tyhle ty presety, kde si můžu takhle třeba hrát různě tónovat podle sebe, dokonce si ty různé módy můžu ještě takhle jako nastavovat podle nějaké svých preferencí, jak bych třeba chtěl, jak bych preferoval. U těchto těch různých presetů vám doporučuji ale jednu věc a to je to, že když se podíváte do svého nastavení ve hře a půjdete do settings, tak tady v display Budete mít dole sharpening a ten sharpening si dejte úplně na 0%, protože tyhle, ty vlastně rišející systémy, to řeší za vás, ten sharpening, to je ostřování hran a ono to potom nevypadá dobře, když to máte zdvojitě jakoby zostřený, protože oni tady mají nějaký luma sharpen, to je nějaká prostě asi nevím, nějak prostě nějaký lepší systém. A můžete si ten Luma Sharpen hlavně i nastavit mm, a podobně. Můžete dokonce ty filtry mezi sebou i různě prohazovat, že třeba chcete prvně ostřit, a až potom třeba dávat to, to mapu. Ono to může vytvářet různé niance a ta hra třeba může vypadat pro vás líp nebo něco podobného. Můžete si tady samozřejmě zapínat i nějaký další věci, které chcete. Já úplně všechno prostě nepoužívám, protože to není podle mě důležité, ale vidíte, že hru můžete klidně hrát i v různých jako šílených variacích.

Takže jako dá se to opravdu fakt jako krásně uh, nastavit, ale upřímně nevím, jestli vám to potom zbytečně ne vlastně grafiku, protože tyhle ty filtry můžou být náročnější než jenom to, že je nemáte. Takže tohle to je jenom teda základ, podívejte se, že třeba i ty custom ikonky mi teda fungují, že jsem vám nekecal, že to nainstalování je jednodušší, než se zdá. Uh, máme tady prostě krásný custom ikonky, máme to, že si můžeme stavět, kolik chceme lodí, mám tady povolený na mapě, že můžu mít mnohem víc základen na světě Těch modifikací je opravdu hodně. Pokud máte zájem o to sledovat na ten kanál, tak já tady budu dělat spoustu těchto návodů a spoustu ukázek. Tak se rozhodně držte. A jakmile vyjdou nějaký vlastně už potom ty SML a SP soubory, což jsou v podstatě teda nějaké datové balíčky, který přidají více obsahu novýho přes, přes vlastně tu jejich editační přes ten editor, který vyjde do budoucna, tak si na to taky uděláme video, takže budete mít tady na tom kanále všechno. Já děkuji za vaši pozornost, to bylo pro dneska všechno, nahojte odběros a mějte se skvěle. Čego.